No. Prostě to dal na ty fresh, bude když tam nikdo, no dobře, to je jedno, to je na tobě. No dobře, dobře, ale to je třeba 20 let dobrá, to víc, tam je jasný, mohl někdo přijít. Já bych streamoval, kdybych měl komponenty na to. Můžeš mluvit s nima. Ale začal. Zdravím všechny gamesáky a gamesačky, ale udělej to tak, abys tam neměl ten hlas svůj. A to tak, to dobrý. Ale zdravím všechny gamesáčky, gamesáčky, ne, to jsem tady schoval. Kuma nemluví. Tak nic. Takže normálně tvůj pozdrav mám říct, jo? Tady nějaký pták, jmenuje se F. No i Pixel, tady kolem mě lítá, nečum. Jsi tady? Tak to asi budu muset komentovat. No, že zrovna žádný gámysák, já gámysáčky, dneska jsem tady s Kubou, který nemluví. Dneska to je Hypixel 1v1, bude možná Ben Wars. Já to nemluvím. Nevím proč. Jo, ty jsi tady nebyla! Haha, já jsem říkal, že jdu na záchod. Neříkaj, a dobře, tak možná jsem tě neslyšel. Yeah. Tak já už jsem to tady za tebe všechno řekl. Jo, dobře, hele, já asi půjdu si to přepnout skin na ten můj. Optifine. Dobře. Dobře. Hele, a když se půjdem na Hypixel, co se navodím? Dobrý nápad, tak vítej na Hypixel. Hodíme do pryč, co ty na to? Jistě. Takže zdravím všechny gamesáky a gamesačky, jmenuji se Games Marcy, a dneska jsem tady s Kubou. Dobrý večer. A... Je to skoro večer. No, už bych říkala, hele, ráno. Tak, dneska půjdem hrát, tak Bůh ví co. Kurva drát! Co, jsi se nebytlouš? Ano, vyskáču parkour. Já taky. Super, dupový žutý můj. Skute, bubu. Jdu do party. Invažním je do party. A já jsem si udělal Optifine skin, mám takový pojetí, že mě lidi slyšej, aha. Já si zapnu ještě tady ten, ne, hype 40 obratů, tam nechci mít. Tak, dobrý. Už tě to napojilo? Drát, jo, co hrajem? Dobrič. To není dobrič. Ne, já vidím u tebe normální skin, what? To je už tak vidím tvůj klasický. No, vidíte, já mám flexa. Aha, já myslím, že máš opitou skin. Ne, jsem řekl, nebo ne, radši, to bude vypadat divně. Ne. Fajj, to je nubka. Já ti dám nubka, vole. Tak ukáž. Nehapí. Nubka.
Tak pojď zkusím hodit. Vidím nuba. Na obzoru. Já taky. Nestřílej. Tak dělej. Pojď do mě. Ty ajzle. Tak pojď. Ty sráč. Dělej. Tak jdi. Tak jo. Tak jo, klačil jsem to. Jste smutný. Já nesnáším to urovnání toho inventáře. Víš, že se to může přerovnává? A já to potom udělám. Akorát nevím, jak já bojí. Ano, tak. Co to dělalo? Rezáči. Denubka. Já je, tady jsem nubka, cos. Do prčí, protože mám bloky na dvojce, do prčí. Já nevím, proč mám ty bloky na té dvojce, to je strašný. Mě to úplně vyhovuje, kámo, tady co. Já chci něco klačnout, ale já nemůžu. Yeah, boy. People, get it right! Pojď jenem. Tyhle za ta chcáčku. Ne! Zdravím všichni gamesáky a gamesačky, nevím, proč to říkám po 10. milionátý, vole. Yeah, boy. Jo! People, get the rice! A žije vítr! Dobr. Tak pojďme. Ty rezáči! Já boj. Víš, že tady mám... Bon! Zdravím všichni chcáče a chcáčky, já jdu na chcádlo. Ne. Ne, opoj se. Ne. Papa. Ano, nejsem dobrý, jdu pryč. Tak schválně, můžu jenom něco vyzkoušet? No, můžeš, no. Tady tak já tady, počkej, já nejdu, prosím. Já, sorry, já jsem si potřeba na můj. Nejdu, teď, ale pak mě teď nehitu, jo? No tak když mě hitnu, tak já taky. Tak, sorry, jo? No, klid. Tak, koukej. Kriau! Já už jsem myslel, že na mě jdeš, sorry, jo? Takže já tady poslím takovou platformu, jo? Můžu tě taky třikrát hitnout. Ne. Máš smůlu. Stopni si sem. Tak. Asi nám gold apple, tak? Tak, dobrý. Teď. Mě, hitni! Hitni mě! Ještě! Hitni mě! Fajn. Já se tu trénuju. Jo, já tě taky trénuju, já tě přímo zbožňuju! Dobrý, klačil jsem to. Cože? Nevadí, já se aspoň to vyhraju. Tak tak. Co to bylo? Porodí pes. Ten kdo umřel. Pes rodí. Nevidím, že to můj drink, ty rezatá svině. Ty rezatý prdo. No! Dobrý, já už jsem se skoro se u tebe. Dobročinec, dobročinský. Co to děláš, prosím, kde se můžu ti dát aspoň jednu smore. Chceš něco vidět? No, chci. Chceš něco vidět? Okay. Tohle. No, to je pěkné. Čau. Že mám péro, jak ty. Já to klačnul! Konečně, aspoň jedno skóre do prčic. Máš smůlu, teď už ti ho nedám. Mhm, to je dobře. Velice, skutku dobře. Ty rezáči! Jo, ty se takhle stavíš, jo? Neviditelné, jak moje máma připoruje. Počkej, to otočím proti tobě, která se ještě skornu, ještě několikrát.
A, my dva sníze kosmí. Chcáči, ty vole. Hej, jde mrák. Čau. Že ty si to tak zaslou... Dobr! Kamu, já nenávidím svůj klávesnice, vole, je tak dlouhá. Haň, hovno. Kamu, já ti to musím... Takže nám obáváme tohle toho hodu do dneška, bude moje klávesnice, tož bude dopadná. Víš, to je úplně jedno, že já ti to tady takhle zastavím a máš smůlu na doživotí, ty chlupatý bobre. Dostaneš nový rank na mém serveru. No tak jo. Doufám, že to neskočíš, ty chlupatý bobre. Tyrrrr, prdele! Prdele, zatím je vyprstě, chlupatý! Já bych chtěli, jo! Kamu, já ti taky nevím, no má, já ti můžu zvědět. Musím ještě jednou skornout, abych vyhrál. A když vyhrál, tak mi donate než 1000 korun. Ani náhodou. A navíc ty nemáš donate. Ne, no, my to pošleš třeba na kartu. Co jsem, vole, posíláček? Ne, no. Pošli mi pár sraček na tvůj channel. Hotovo. Už je tam máš. Už je tam máš celý život, ty raz. Kamu, já ti podřežu. Sráčí, ty vole, kamo, já do tebe hukal, ty máš nějaký anti-back, vole. Jaký anti-back? Anti-knockback, anti-cheat, anti-prdel, vole. Anti-stick, vole. Anti-prstit, vole, anti... Ne, ne, já jsem dal... Tohle je má, já chtěl po tu dolobě. To dáme, vyber si ty nějakýho jednoho jedna. Dáme si klasik? Ne, já klasik ti nejdu ani duely, vole. Dáme si jeden klasik a potom půjdeme do Wars. No jí, tak jo, jeden. Malíček, dobře, jeden. Pojď na malíček. Jak jako malíček, co se nepochopil? Ještě kombo nebo? Bylo se tady nějakým potky na sebe. Víš, že se nevyplatí tady bohu spamovat. Já ti teď ty šípy seberu. Ty sráči. Tady se nemáš ani dílovat, ale. Je úplně jedno. Kamu, hodně do půl srdíčku. Jde. Tak jo, pán, no, takže tam hodíme... Můžu? Bg. Ježiš, ne, já nechcu. Vyhrál si. Tak. Bad Wars. We need Bad Wars to Tower. We need to Bad Wars to Tower, yeah. Yeah, boy. A já jdu dělat, že přivítávám nějaký video, že dělám video. To taky dělám, I am streaming on channel Fresh Boys TV. Go, please. Je to Fresh Boys TV, že jo? Jo. Akorát jsme zero. It's check stream. Takhle, to je. Čus. Chceš si za... Hrát na Hypixelu? S kým píšeš? Když tak napiš. Exact. S nějakou I'm Loser Gear, já jim mám v hlavě modu, víš? I'm Loser Gear. Běž se A já mám v hlavě modu předanou, víš? Já si zapnu svůj resource pack, ať to vypadá jakoby takhle, jakoby... Můj pack. Na SG lobby. Na SG lobby. Je Moon. Moon na SG nechodí. Nechodí. A MC už tolik nehraje. Cože? Vždyť se přestěhoval do Prahy. No a tak furt může hrát, ne? No může, ale málo. Ale chceš něco vidět? Ne. Tak koukej. Tak pojď. Nemůžu. Streamuju.
Počkej, jak to stavíš? OK, takhle se staví. Do prdele, psí! Co? Počkej, já potřebuji, to bylo vidět na streamu. Jako. Počkej ty frére. Pojď se mnou. Na? Tak, tak. Takže, protože ty neumřeš. Mě, a takhle ještě půl staku. Tak. Na? Já stavím. Tak. Tak jdem. Do prdele. Řekl mi potom dej ty bloky, já se to tady profučím, víš? Co? Ty chlupatej mr! Kámo, já jsem všechny bloky vyhodil do vojdu jen kvůli tobě. Ne, jsem mrtvej, no, tak to jsem mrtvej. Fuck my life. No, střelku tu mapu. Co to laguje, víš, proto? Našel jsem na nekafe. Aha. Exe. Já vím. Jestli chceš hrát. Hrát s náma. Tak pojď na kanál Fresh Boys TV. A pojď na hip. Waza! What's up? Vítám tě, kámo. Nějaký xorne. Waza? What's up? Vítám tě, xorne, na streamu. Dělej pozdrav, xorna. Maybe we can have a rematch. Pozdrav z xorna na našem streamu. Aha, tak. Ty mu nepozdravíš, viď? To tam nebude to, že to napsal, protože to neznamená, že to jde hned já. Já jim to zkusím, co málo kdo jako zkouším, teda co málo jako často zkouším ve dvoře. Když tak můžu se ode mě naučit. Ne, nechci jít. To je škoda. Teď jde jenom o obchvalu. No, teď. Dobře, a viděl jsi to? Kamu ty nějak cheatuješ, no? Necheatuju. Tohle není cheating, to umí skoro každý. No máš nádu autoklikr? Ne. Nemám tohle, se učím poctivý dvorky. Ale proč je ten blok červený? Oh, nebo budeme? Proč jsi tam dostal, je? Proč mám diamanty červený? Jo, bože, já mám ten svůj resurs, tak. Vydrž, vydrž, tak jdem. Tak. Pod tebou je pečo s kamerou. Hele, ten důvka dělej nič, nič, nič. Jo, má s tou nový meč. Já mám. Dobrý, jsem mrtvý. Jdem. Bylo dobrý. Jsme si dobře zahrali. Teď rychle k nám. Dobře jsem tu postavil ten most, co? Ne. Co? Jo. To by se to nebylo. Jo, ty chlupatej bude. Musím popit miner fetiju trap. Máš mu. Dobře. Popit protection asi. Team upgrade protection. Já si koupím bloky, koupím si tohle a koupím si zlatý jablko. Mám určitě jedno zlatý jablko, ale tady máš. Dík, no. Jedno bude v čest, ještě ho neber a jedno si nechám já. Kámo, ten gold apple z mýho resource packu, no má lízat to. Hele, modrý má hodně vlny, asi by to chtěl 20 a jo. Možná bych to chtěl ještě bloky. Hele, když tak musíte naše tři dva nůžky. Teď se ale nebudu stavit, ale nebudu jít. Ale modrý tam má dvakrát vrstvu vlny a já se tam stavím. Jak to víš? Protože mám opufajn doma. Já myslím, že máš vidím... x-ray. Ne. To mám jenom já, ale nepoužívám.
Yeah, už tam budu. boy. Už tam nejsou, to si s tím odbíjí vůbec. Tak, pojď do postele. Chceš ty nůžky? Ne, to mi nemůžeš dát. Můžu. Nemůžeš, to jsou jenom tvoje. Jsou červený, už nejsou modrý taky, už jsou oba mrtví. Tak, já bych možná šel na Aqua. Aqua? Jo, koupím se blokem říct. A koupím... tohle. To je dobrý. Tak. Co by to asi chtělo? Bloky? Takhle, hodně zlatých jablok. Ne, TNTčka asi. Je u nás někdo. Nekyke! Je dole! Super, dobře to je. S tou nový meč. Nebo bloky. Já vlastně s tou nový meč už mám, takže bloky. Takhle. Máme 5 goldů, teda 9. Já si taky koupím nůžky, jo? Já si taky koupím nůžky, tak mám nůžky. Mám scissors. A já jdu asi k tobě. Protože... Co si potřeboval pomoct, jo? Já tě vidím. Tak. Tak. Dobrý, počku říkám tak. Ukaž, no to malou klečnu, koukám. Doprody, já koupím miner fit, nevím jak se to čte. Fetish, ano. Tak nemůžu koupit sharpness. Počkej. Jo, sharpness, kámo. Koupím sharpness a miner fatiguje. Tak. Může, já mám teďka krvavý sword. Jo. To znamená, mám TNTčku, kde něco. Sharpness. Já potřebuji ještě jeden dia. Mrtvejch vln, co jsme zabili. Jedna modrá. Pro. Drž, ještě tak tam vidí, abyste měli něco do ne. Ne, já spadl se všema věcma na prdele. Co? Dik nám, Aqua. Já vidím. Já se za tebe obětuju. To už se vidí, když to vidí. Zaladia. Dobrý. Hele, jdou oba. A já jsem drapnout, jo? Tak ne. Jo, jednou jsem drapnul! Nice. Sidni. O ne. Dobrý, klač. Bude nepl... Rychle pomoc mi! Kde seš? U nás. Kde seš? Jenom, že jsem... Já budu dělat, že jsem AFK. Jo, dobrý, tak ne. Musíme porazit další tým. Musíme Aqua. Jo, dobrý, Aqua jsou dole. Pojď na ně, pojď se mnou. Počkej, já se ještě musím ale koupit zlatý obličko. Co si dítě, Fendrič? Já tam, počkej ještě k nám, ne? Tak ale dělej ty srabe. Dělám tak, já jsem srab. Tak, dobrý. Já jsem do čestu, jdem. Dobrý, Aqua jsou dole. Do prdele, psí! Já už tě vidím. Viděl jsem nějak se trochu pozdě. A jako mu už nehraje Minecraft, jo? Hraje, ale když se přestěhoval do Prahy, nemá na to čas. Ne. To je pravda vlastně, no. Piu! Málem, to bylo hodně těsný. Si musí najít novou školu. Teď už má po škole. Jo? Má po škole. No. Nice. Come on, velký fight. Aha, oni už jsou po... Ne, vlastně už po nich. A co to je? Už jenom pro Muna.
včera promu na kámo. Tomáš! Počkej. My máme koupenou alarm trapku. Myslím si, že zvoní trapka. Fuck your mother. Tak vydrž. Tohle by to asi chtělo hodně klientíček, Apple. Až budeš tak štít, tak ti pošlu můj resource pack, jo? Dobře. Kulíšku. Tak. Dobrý, jdeme na ty fialový. Na fialový, kde jsou fialový? Pojď za mnou. Kde jsi vlastně ty? Kde jsi jde? Já jsem u... Vidím tady... Dopr... Hulu! Už jsem u nás. Tak čekám, já čekám už do těch. Tak. Když si překupu nějaký věc, ne? Tak. Kup si ironový armor, jo? Ale vidím toho fialovýho. Ne, to není fialový, to je villager. Čekám u aqua. Ironový armor. Jo, i v Undertale se já, víš, já to tam neuvidím. Aha. Ty vole, to je jak s debilem, ty vole, mu to řekneš, že mít 10krát a on. Ale byla ve 4v4, tak normálně si můžeš brát, jestli jsem to český. No, protože to je 4v4v4v4v4. Mám, myslím, nebo to je 4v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 
Jsem žlutej. Tohle, no já jsem u Aqua. Koupím. Ty jsem u Aqua. A tady, tady nejseš, jo? Jo, seš. Jo. Jaká škoda. Pak. A kdybych teď jenom udělal. Bych se zabil. Ne, nebo já bych se udělal. Ne, já to karma, karma mi to vrátila. Karma ti to vrátilo. Já se spadl do vojnu. Víš co, tak to zkus to vládnout, ale. Na koho mám jít? Na růžový. Jo. No vydržel na mě, oni jsou docela OP. No to je vidět, vole. Já to říkám, já to říkám. Tak. Jdu. Já ti porazím Ironovým obráceným mečem. Měl Ironový meč, obylem jsem si koupil z toho novýho. Měl za chvilku chcípnu. Přesně. Nejsou slyším, vůbec, že? Vůbec Lajký. Nejsou, vůbec nejsou OP, vole. Nejsou, jo. To je dobré. Dobře. Yeah, boy. Máš pickaxe a něco takového? Ne, ne, ne. Kamo, já se držím, jak holka při porodu. Kamo, má dvě HPčka, já jsem mrtvej, víš ty vole. Já už jsem tam. Dělej, vykuchej vnitřnosti. No, už to vidím. Jo, dobrý, kerolem. A mně se to nezapočítá, ty vole. Já jsem blbej. Já jsem blbej. Já jsem vyhodil všechny TNTčka. No tak to seš debil, tyjo. Já jsem měl dvě TNTčka, no a jsem mrtvý s Aronovým mečem. Super. Ještě, že mám kondry 630 goldů. Ty čorko. To je čorkovaná. Tak. Takže takhle. Takhle. Já jich mám 14. TNTčko, takhle. 15, bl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 
neudělá. Ty seš? Já jsem tak divně. Já jsem u akvatik. Jo, tak já mám za tebou, zkus tam počkat. Máš smůlu. Oh. Yeah, boy. Vítej na streamu. Asi když je to Američan, no, jestli to je Američan? Co já vím. Tak to asi nebude rozumět. Hele, má tam... Hi, welcome to the stream. Woo! This is the best stream for you. No jako, tebou? Nechci nic říkat, ale jako když se jmenuje česky, jak jako... Honza, co zjel?
Aha, tak to. Ne, dobrý stream, bro, tohle ne. Víš, že tady nikdo není. Pojď za mnou, jeden fejavoj spadl do mojí pastičky. Kamo, it's a prank, tady nikdo není, uuuu. Mě to úplně jedno. Vyhazuju tě z Fresh Boys. Ne, really, já budu nikoho vyhazovat od Fresh Boys, ale nejsiš to tady. Jo! Jo, a ty si nikomu ničeho postav. Hele, nebojí, ale tebe nevyhodím z Fresh Boys. Bude to nikdo jiný. Oni nám ji zničili. Do psí prdele. Kamo, jestli chcípneš, tak já tě vykuchám. Přijedu za tebou, už vím, kde bydlíš. Kurva. Já taky vím, kde bydlíš. A kde? Nebo nemůžu říkat na streamu, já se logicky. Můžeš. Jo? Dobře. Řekni město. Já nevím. Klapka. Klopka, ne, počkej, já teď nevím, ale vím, že to nějak takhle. No, jasně, klopka. A Krudno, veď. Hele, vem si město Klapka a Krudno a zkusit to do sebe. Krupko, nevím. Bože, no jako jsi kousek. Nevím. Krupk. A dál. Jedna písmenko. Wow. Vidíš mě? Spekulátoriš mě tak. Mm-hmm. On je sám, jo. Já bych se chtěl chytit do pasti. Ještě mi říkaj, jestli jde za mnou. Ne. To je dobrý. Ale řekl ti, co má v inventáři. Dobře, co má v inventáři? Jo, to já to nevidím. Tak se koukni, co já mám, jo, vlastně nemůžeš, jo. Hele, furt tam stojí. Vypadá, že se jmenuje Javas teda. A už jde, ne, nejde. Co má? Hej, chlupatko, nečum na mě a pojď mi ho vylízat. Kámo, pojď na ní, ty na ní máš. Já mám dva firebally, hele. Už se naštvala. Ještě postav jednu koule a bude to. Na výček je mám plán. Píše mi i jo. Schodí ty. Jo, GG! Ty hajzle, my jsme vyhráli! Já jdu zatím dát zaplnout náš server. Ještě já myslím, že půjdeme ještě hrát ve dvou, to mě baví. My máme ještě jednu hru a pak Hodíme to? Hodíme speciální ve dvou, ne? Dobrá. Hodíme já bych nejraději šel tohle. Co chceš jít za minu hru? Prototyp, uhásečka, Moroderska, Javor of the Paint. Já bych chtěl jít jako... Bedford si dává jedna, to je hodně dobrý. Akorát, že to nejde. Hodíme do pit. Ježišmarja, no dobře, tak do pit od... Iron Mečima je to nejlepší. Mým Iron Mečima. Ale to se zase lepotuje, jo? Ne. Jo,
Mě se tam strašně lagovalo. Teď do teleportu. Tak. Pojďme si ještě jedno Bedwars. Víš tak, co kdyby jsme udělali to, že ty budeš hlavní, je to 4v4 betové. Kdyby si ty hrozně jako obraňoval postel, nebo mám na double, aby jsme hráli spolu. Já nám, aby jsme hráli spolu, to je lepší. Víš? Nevím jak ty, ale je to lepší, ne? Víš, kde mi to je? Úplně jedno. Mě to je úplně uprdele. Teď kdybychom si sem pozvali Trospyho, ne? Bychom zkusil napsat. Trospy... Myslím, že jsem po... Co 40 tisíc view. Hele, a odepsal ti na ten komentář. Cože? Odepsal ti na ten komentář, že chceme pomoct těma s Bedwarskama. Kdo? Tropsy, nebo kdo, komu si to psal? Strangovi. Já nevím, počkej. Co mám Bedwarsama? No. Aby jsme pomohli. To je ten, jak nám zničil server. Jak ho hacknul. Jo, jemu si psal vlastně. I nějakýmu youtuberu si psal, jo, tam tomu. Jo, tomu dva, ten ne, asi ne, já jsem mu zrušil tu zprávu. Já jsem si odpojil od toho Discordu. Good luck. Já bych začal tu good luck, nebo girl, jakoby. Girl and hf. Takhle, girl and... Girl hf, jo. Girl hf xwd, tak. Adn. Good luck, co? Good luck. Tak jo. Jdu na střed, jo, bo to mám. Jo, jo, já stráním. Co jde vojdu? Dobrá. Dobře, půjdeš se mnou pro Diam? Ne. Proč? Nemám tě rád! Máš smůlu, ty dětskou mlhavý. Kde jsi včera bol? No? Ty vole, kdyby si aspoň chránil, kdyby si aspoň odobě stavil ty tu postel, ty chlupatej Joe. Co to je, že ty to těžký nastavit ten optimální zoom tak, aby jo, se ti to... Jo, aby... jasně, jo. To co zkus tohle udělat. Tvoje máma! What the hell, co to je? Mám potvrdit server. Dělej grupáči. Počkej, drž, mám nápad, na post. Já budu takhle, jakoby AFK. A já potom někoho podkopu. Pomoc, pomoc, běží k nám, běží k nám, běží k nám. Ne, ty jsi blbec! No, ne, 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 nechytil jsem ho, doprčit jsem mrtvej, jde k nám. Já jsem zapomněl, vypnul to F-ko. O ne, co tady dělají hajzle? Ty ni, proč mám odkrytou postel doprčit? Piču, co to dělá? Diaboj. Proč to? Jdem dělat takhle. Ty sráči. Dobrý, no, ale na ně. Kdy. Pojď, vole. A uběhně, dobře ty. Ubytoval si svůj život. Pro tvojí. Pojď, vole. Ne, i pro svůj jsem jenom ubytoval život. No, to bylo před 10 lety, když zkoušela zapnout Minecraft. Tak to bylo, co tady nejsi? Fetiš. Proč ničíš tu postel? Neničím. Jo, aha, sorry, mi přesunilo, sorry. Can you hear it? Jo? Pojďte nám zničit tu postel a už chci jít. No, do, prosím tě. Nám. Takhle mi počkej, ale. Nám. Co se spadlo? Nám. Víš, co je nám? No, jdu nám pomoct. Nám zničit tu postel. Ty hasterangu. Boomerangu. Hej, já bojí. Tak jdu tam.
Tak, tak jsem u tebe. Ty idioté. Nepojď horem, to je lepší, oni mají nůžky, víš? Nemají nůžky. Měl, ty to ničeho strašně rychle, ty tu vonu. Sráči. Serou ti dou, bych chtěl. Možná by to chtěl koupit jindíčko, hele. Jo, když tě koupíme, já tam položím, jo. Tady žádný goldy nejsou. O, 4 goldy, to je super, dobře ty. Já? No, ty jsi mnou dal 4 goldy, víš, do 6, já tam teďko mohl, protože můžu koupit jindíčko. Já boj, ty vole, to jsou lůzři, normálně se mi z toho chce brečet. Já půjdu horem, jo, já půjdu horem, mám z tak bloku. Takový elko. Blotý štru, ráčů. Čuráčku, úplně ho vykouřit, pak. Tak. Yep. If you need a mother. Dělej, bitch. No dobře, jsem mrtvej, ale mě furt zůstal ten meč, já můžu lítat s tím mečem. Mě zůstaly všechny bloky. No už ne, ale normálně mě to Google Hypixel teď. To je jako overpower. Dobře, to je. Final kill. Tak. Počkej, oni už jsou dead? No jasně, já jsem zničil postel. Já jsem měl tyjetičko, já jsem ho tam dal a já jsem zničil poslední blok. Proč tam jdeš? Pro goldy. Jo, dobře. Ode dneška tam bydlím. Aleluja. Fuck your mother. Mm-hmm. Proč to neuděláš? Co? Tak. Ale tady je cestička, já jdu na bílý. Já mám pěn, čo to nestačí. No a co? Ten o mě neví, tenhle. Na koho jdeš? Buď, jo, jdu na pink. Ne, ty už nejsou, tak jdu na white. Tak já jdu za tebou, protože mám ironový meč, ironový brnko a nůžky. Mám nové nůžko. Doprčic. Dobrý, tak jsem mrtvej s tím nůžkem. Doprčic. Že se potom počkej, já si udělám věci, koupím tím nějaký. Pozdě. Tak. Kamo, to strašně trvá, než se načtou další emeraldy. Nice, mám dva emeraldy, teďka ještě dva potřebuju emeraldy. Na co najdeš? Budeš ale potřebovat krumpáč, jo, tak bach. Oni tam měli klej. Já na ně nejdu, já si jdu pro emeraldy, jo, abych mohl mít meč. Dobrý, už mám 3 na meč, diamondové. Tak. Dobrý, já si asi koupím krumpáčko. Můjnicko. Tak jenom kdybych tě trapnul do pasti, ne? Víš co? S těma emeraldama. Co bys udělal? Zabil tě. Můžeš mi říct, jestli za ten armor? Koupil. Ty jsi mi něco řekl. Jsem ti to říkal, ty chlupatej bobré. Ale to ne, já potřebuji 4 emeraldy a já mám jenom 3. Chci koup enemies a dej mi ho. No ani mám na vole. Proč já si budu kupovat invis, který ti potom dám? Nevím. Tak. Já bych šel na ty grey, hele. Kamu, já se bojím, že se vypne server, no tak jsem dal restartovat server, vole. Pičl jsem. Kamu, připrav si výzbroj pořádnou. To je za dítě opravdu. Ty vole, kdybys to udělal, já bych tě tak... Potřebuji 4 goldy. No máš smůlu, já žádný nemám. Vůbec se máš, vůbec jsi tak úplně, ne? Teď jsem si... Teď jsem koupil Sharpened Swords. Jo, dobře. To jsou 2 goldy ještě jeden. Já jdu včas. Co?
tak. Luka! Ako sa zomrela? Tak. Kdybych umřel, tak bych se vykoupal. Armor Ironovej, Fireball, Krumpáš. Kolik jsi chtěl těch goldů? Už něco potřebuji. Jako mohl jsi koupit jako ten, jako ten Ironovej jako. Už mám. No a co? Kam jdeš? Kam jdeš? Nikam, musím jsem stoupnul a čekovat to tady. A ještě předtím, ale jdu pro Emerald. Jsi to odkopal. Kamo, nech mi jeden Emerald. Ne, já nemůžu, ale já si jdu pro Diamondovej Sword. Už mám jeden u sebe. Ty sáš. A okay, já ho jedinu vojdu. Tak na to, chvíle vojdu. Děláš si prdel. Ne, já jsem u sebe žádný neměl, přísahám. Ne, já teď váš, já jsem fakt žádný u sebe neměl. Pojď za mnou. Nemůžu, asi když jdu pro... Ty vole, to je jak s debilem, ty vole. Jo, promiň, promiň, promiň. Mám nervy, víš, dneska. Jo. Ale jsem u těch už žlutý. A co já s tím kurva... Promiň. No tak to je hodně věcí tohle. Ano, dva diamanty, to jsem A táčka, lidi uviděj, jak vypadá můj diamondový sword, vy kurvy. Ale jsem u Aqua. No a co? Ty vole, jsem spadnu do vojdu. Kamo, já mám diamondový... To jsme tak souču do vojdu. Diamondový šarmový sword. A mám scissors. Já jsem měl fireball, a jsem někoho schodil. A na koho jsi šel? Na koho jdeme? Na Aqua půjdem. Ne, na ty, na... No, na Aqua, ale vydrž na mě, jo? No, pozdě, vole, oni na mě jdou, já chcípnu, kamo, já chcípnu. Vydrž teď dlouho nevydržel, hele. Já už tě vidím. KOKSA! Kamo, je mu to obralo dvě srdíčka tomu sráčovi. On fireball, hele. Kamo, jdeme na ně, pojď, dělej ty sráči. Ne, pojď na Aqua, ty nemají nic jiného. Jenže já nevím, kde mají, jak, kde jsou Aqua. Kamo, ne? Proč to není Sharpness 2? Ty vole, ty bys mě tak nasral, ty hajzla. Byla by tam díra, já bych se snažil jí přeskočit, a ty bys mi tam dal bloky, abych tě vykuchal. Yeah, boy. Fuj. Kamo, ty kdybys mě zastavil, vole, ty bys letěl, ty vole. Tak. Dobře, tak já se netrhnu, vole, robo. Pojď. Já jsem mi hodil, diamondový meč. Ne. No, my jsme právě fideli. Já si koupím fireball, já zastřelím. Aha, já nemám fireball. Ty vole, ty šedý jdou na nás. Hej, on se odpojil! Ono to možná spadlo, hele. A co ty goldy tady? No to jsou vony, vole. Tam, kde stál. No, já jsem tam nechal. Já jsem je tam nechal. Ty jsi kokot. Ty jsi kokot. Pomoc. Pojď mi volízat malinu, pojď. If you need a power. Čekaj, já se musím odkočit. Jdo! Řekni mi, až cípneš? Jeden dole? Ne, tak ne. Jsem mrtvej. Hele, a jdou na nás, jsou bílý. Chtělo by to fireball, počkej, ještě pár Ironu a já koupím fireball a já zabiju. Počkej, já se odskočím. Proč máme pryč postel? Nevím.
Bloky okamžitě, bloky. Ale máme odkrytou, pohoda. A teď nám musel zvonit alarm. A ne, no možná tam někdo hodil fireball. To je taky možný. Tak. Ale já si musím něco zařídit, moment. Mhm. Jo. No jasně. Aha. Pojď. Ty vole. Yeah boy. Hele, koukej, co mám, fireball, chceš? Ne. No, už se tě bojí, trošku. Ne, musíme porazit boss. Bylo jasný, mě to jasný, mě to bylo jasný, že to je pas, prosím tě. Do prdele! A ta pas byla za to, že jsi na mě dělal ty... ty sráči. Mám kamarádi? Jo, ty vole, já jsem zase chcípnul. Budem kamarádi? Jo, budem kamarádi? Jo! Budem kamarádi? Ty zasranej sra... Kámo, oni mají ten můj diamondový meč, ty sráči! Jo, on spadl! Ten s tím diamondovým swordem spadl. Mě jo, tady klíto. Mého je tak luto. Už mluvíte se doma slovensky, já to nechápu. No a čo ty chlupatý bobor? Sráčí. To viděl. Ale ještě Grey. Greyny. To by mělo být místo toho šedý, tak by mělo být grainy. Hele, emerald. Dva. To je super tady. A další dva. A jdeme na to, baby. Kamo, je porazíme ve stylu a hlavně na ně nechoď, počkej na mě, jo. To mělo být dobrý plán. Chápeš to? To mělo být dobrý plán. Cože? To je dobrý plán? Že to mělo být dobrý plán, říkám. Já tě slyším, ty idiota. Ah. Do psí kundy. Ty máte fakt v prdeli teďka. O to nevadí, jdeme dál. Zabijem je ve stylu. Kamo, víš, že tohle nevyjde na mě? Jo, a tohle vyjde, koukej. Tak nevyjde. You are big devil, vole. Já jsem tam byl jentíčko za tebe, ty zrovna upekne. Kamo, já jdu na ně s diamondovým swordem. Jdeš se mnou. Já jdu, okej. Tak dělej, ty chlupatý obrovco. Myslím tě. Pardon, jsem prase, vole. Jak kráva, bue. Bue. A šedý. Kde jsou šedý? Nevím, někde v piči. Už je vidím piči. Růže jsou rudé. Růže jsou rudé? Rád, ne, kaloty nosím, Ondřej, prosím. Ty sráči, on maj, oni mají luk. Jo? Hořem. Nekeke. Oh, fireball. Fuck your mother. Čau. To mi je jedno, že mají luk. Ty ras. Putin, vole! On střílí po tobě, místo aby střílel na mě. Já jsem je. Ne, no, on neschodí, mám neschodí, mám 3 hápečka. Andrej, prosím. Kejmo. Ne. Mě náhodou pivo chutná. Mě taky. Do prdele psí, do pr... Ne! Zlomila! Hello, srdíčko! Jsi jako voda naplavá, ne?
Kamo, dělej, já mám jedno srdíčko, ale já chcípnu. No, prosím tě. Ty si tam hovíš, vole, honíš péro, ty vole, že bys na mnou přišel, to ne, ty vole. Já jsem ty hovíště. Hele, máš tam několik goldů, můžeš si koupit golden apple. A bacha na díru, jo? Takže o tom odešel, můžeme to komentovat. O tom dostal nějaký bach. Ráge. Piči, vole. Dělej, pojď už na ten server, už to tady nebaví, jaká pičovina, ty vole, ten Hypixel, ty vole. Já to spoustu dohrát, to je chci zabít, teda jednou chci zabít. No jak hledám, tak hledám, nemůžu najít. No, on mě se střelil fireballem, když jsem měl vole ten diamondový svor, kurva drá. Rubínovej, ale. Jsi novej? Mám pro tebe. No co já s tím, kurva drá? No tak na? No, ten jsem potřeboval. Ne, dobře, tak vážně, jo? Pojď za mnou. Já jdu na ně, já jdu na toho zmrda, vole, mě to nebude. Ještě se dělá to vyjme, že ho ne? A, jo. Na. No, jo. Do pič! Kamo, ty už mě neser, ty mrdko, je nám vychlupataná, vole. Nebo si ho mám nechat, já? Kamo, já ho jdu zbombit, vole, já si jdu koupit luk a já ho jdu tak zbombit, vole, že nebude mít vejce. Dobře. Ten nebude mít děti, ty vole. Protože ho vykastruju přímo před jeho mámou, vole, a tam tu mámu přivážu, vole, a tátu, vole, tomu budu ještě do těch vajec mlátit, vole. Sorry, já jsem hrozně morbidní. Jo, teď věřím, no to nevidět. Počkej, ty mě vidíš. No to nevidět. To je sráč. No. A kdo je teďka nasranej, ty čuráčí prde, vole? Měl jsem 5 emeraldů, měl jsem diamantový meč. No vidíš, jaký to je. Kamo, mám 42 šípů, jestli ho teďka nedám, tak ho vykastruju, vole. Ty sráči zasranej. Už jsi zastřelil? Jo, on mě zase chtěl sestřelit, vole. Chtěl nebo sestřelil? Chtěl? Ale nesestřelil. Budu teďka vykastrovat přímo před jeho mámou, střelím do těch vajec, vole. Ne, ale já už třeba nechápu. On je jeden a my jsme dva, my ho dokážeme zabít. Ty sráči. Jo, teď opočkej, ale já nemůžu trefit se stupním, tím hladem, tím kokotom. Hra tady. Tak, mám u sebe 4 emeraldy. Chraň mě, plus. Nemám čas. Jo, aha. A na ně útočím lukem, vole. Tak, já jdu s červeným, jo? Tak, a když tak teď, já kolem tebe proběhnu, ale ty mě neuvidíš, jo? Tak. Takhle asi. Tak, dobrý. Ty krasotinko z kuchmena! Tam. Počkej. Na. Ne. Pojď. Dělej, pojďme na můj server. Dělej, vole, nebo já mě klepne, vole. Já tomu nevěřím. My jsme vydáhali dvě hry po sobě, chápeš to? GG.
Joj. No, to bylo hodně dobrý, co? Drž menu disconnect. Jdu za tebou, já se na chvilku odskočím, jo? Ty si to tady nevá. OK. Tak jo. Hele, mám tady takovou novinku, lomeno špatnou zprávu. No. Já si budu muset končit, ale. Jak to? Úkoly. Já jsem zjistil, že mám ještě nějaký. Nevadí ti to? Ne, já taky budu asi končit, protože... Dobře, tak jo. No to končí hlavní stream, tak rychle. Tak jo, dobrý nápad, takže doufám, tak, že jsem... Tak, takže jsem si hlavní stream, nevím, kdo se asi, jak masačky. Zatím ahoj. Tak to bude obtížný to ukončit, takže čau. Hele, ty jsi taky, jestli budeš mít, jestli jako večer budeš to, jestli budeš ještě večer jako moci hrát, tak když tak, já nevím, zavolej třeba, jestli můžeš třeba v 8, v 9. No, dobře, tak jo. Čus.